Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 18. prosince. Finále literární soutěže Ulita v Ústecké knihovně. Vánoční akce pro seniory v Lovosicích. Česko zpívalo koledy na Mírovém náměstí v Litoměřicích. Akce Česko zpívá koledy proběhla také v Terezíně. Na Úštěckém adventu opět slétali z kostela andělé. V pátek 14. prosince se v Severočeské vědecké knihovně v Ústí nad Labem uskutečnilo finále literární soutěže Ulita, neboli Ústecký literární talent. Netradiční klání svedlo dohromady několik šikovných literátů různého věku i pohlaví. A je to literární soutěž, která je netypická tím, že semifinalisté a finalisté své úkoly tvoří před publikem, to znamená, jsou pod dohledem jak publika, tak poroty, a zároveň netypická tím, že nebyla omezena věkem, to znamená, že přihlásit se mohl kdokoliv, rozhodoval opravdu jenom literární talent. Přihlášených bylo 25, ze kterých porota vybrala 3 semifinalisty, minulý měsíc vypadl jeden ze semifinalistů a zůstal nám 2 finalisté, kteří nesoutěží. Pro soutěžící máme připraveny diplomy, ty samozřejmě dostali i semifinalisté, a máme připravené knižní ceny. A ještě jsme udělali jednu netypickou věc, že všichni účastníci dostali čestné uznání s hodnocením poroty, takže vlastně věděli, znali to hodnocení a taky se odnesli jako památku z této soutěže. Některé úkoly, které měly dovést soutěžící na literární trůn, byly jednodušší, jiné složité. Všechny ovšem vyžadovaly jednu vlastnost, která u literárních soutěží většinou chybí, totiž odvahu předvést svůj bezprostředně před porotci a publikem. Z tohoto důvodu ovšem ani porota nestála před jednoduchým úkolem. Když nadešel večer a svět zvolna potemněl, jasná záře konečně uhasla. Poslední plamen svíčky se zrcadlil ve skleněné sněžící kouli. Za sklem jsem viděla se je vojáčka v uniformě. Už dlouhé roky jsem toužila po společnosti a tahle tuž... Po prvním úkolu, který byl poměrně jednoduchý, kdy měli zpracovávat naši finalisté text o 250 slovech, nelibovolné téma, následuje úkol poměrně složitý, kdy měli na základě poslechu napodobit styl svého protivníka. Co se týče porotců, máme tady lidi s různými osudy, ale všechny se točí okolo knih. Máme tu prozaika Davida Zábranského, básníka Ivo Hráka, pracovníka knihovny, pracovnici spolku Čtenáři Ústecka a mě jako lektora tvůrčího psaní. Závěrečným úkolem finalistů bylo originálním způsobem dovyprávět příběh. Pokud byste si chtěli i vy vyzkoušet jejich postavení a třeba získat cenu Ústecké Ulity pro sebe, přihlašte se do příštího ročníku soutěže na stránkách svkul.cz. Město Lovosice, konkrétně odbor sociálních věcí, připravil jako každoročně vánoční posezení pro seniory. Do Lovosického domu kultury přijali pozvání desítky dříve narozených obyvatel, aby se společně pobavili v adventním duchu. Na dnešní vánoční setkání jsme pozvali osamělé seniory z Lovosic. Máme připravený pro ně slavnostní program. Vystoupí děti ze základní školy Všehrdova, je to pěvecký sbor Školáček a tradičně potřípský žestový kvintet. Samozřejmě, že máme slavnostní štědrovečerní večeři, bramborový salát a řízek a potom dostanou kávu, zákusek a domů si ještě odnesou vánočku. Seniory na akci přivítal a vše dobré jim popřál místostarosta Vladimír Šuma. Já bych vám popřál za sebe za vedení našeho města, za pana starostu poklidné, krásné Vánoce a do nového roku, protože se určitě s mnohými neuvidíme. Mnoho štěstí, zdraví a spokojenosti. Městský úřad ale samozřejmě myslí také na seniory obývající místní dům s pečovatelskou službou. Také do něj zavítali zástupci města, aby seniorům popřáli krásné svátky a vše nejlepší v novém roce. Ke sváteční hostině obyvatelům domova zaspívali pro změnu žáci ze základní školy Antonína Baráka a rovněž jim předali vlastnoručně vyrobená přáníčka. Mírové náměstí v Litoměřicích se ve středu 12. prosince zahalilo vánoční atmosférou. Zhruba 200 lidí se přišli společně zaspívat. Připojili se tak k celorepublikové akci Česko zpívá koledy, kterou již po 8. pořádají regionální deníky. Zpívání vánoční písní tradičně organizoval litoměřický deník s městem Litoměřice. Ta akce Česko zpívá koledy probíhá tuším od roku 2012. Vznikla spontánně, že tuším v Plzni začali se lidé scházet a zpívat na
jednom konkrétním místě koledy v tom předvánočním čase. Postupně se ta akce i díky deníku rozšířila a konkrétně třeba v tomto roce se zpívá v Ústeckém kraji na asi 50 míst a konkrétně v na Litoměřicku se zpívá na 16 nebo 15 místech. Tady v Litoměřicích kromě na Mírovém náměstí se bude zpívat ještě Dětském Novově a Henlichu. Přítomné doprovázel dívčí sbor Puele Cantantes, vedený sbormistrem Romanem Palasem. Program zpestřilo vyprávění o vánočních tradicích. Na závěr zazněla Tichá noc, kterou si lidé zpívají již 200 let. Také město Terezín se letos připojilo do celorepublikové akce Česko zpívá koledy. Desítky lidí si přišli na náměstí před kostel Vzkříšení Páně zaspívat koledy a vánoční písně. Podobná aktivita má ovšem ve městě tradici již několik let, nyní se jen přidružila k projektu regionálních deníků. Pořadatelsky akci zaštítil město, k mání byly horké nápoje, včetně svátečního svařáku a samozřejmě texty koled. Přítomné zpěváky přivítal nový starosta města René Tomášek. V první řadě bych vás všechny chtěl tady přivítat, jsem rád, že se nás tady přišlo tolik, doufám, že ještě další dorazí a že si společně zaspíváme nějaký krásný koledy, které se tady zpívají tradičně každý rok od 18 hodin. Začínáme koledou, já vám to prozradím, kterou se začíná. Nesem vám noviny. Ať sníh nebo bláto, v Úštěku mají každý rok Vánoce jako odlady. Ani letošek nebyl výjimkou. V sobotu 15. prosince tady proběhl tradiční vánoční jarmark, na který zavítali tisíce návštěvníků. Dárky pod stromeček si lidé mohli nakoupit na řemeslném tržišti, zatímco čekali na přílet tří andělů z věže kostela svatého Petra a Pavla. Na zem se sliční andělé snesli celkem třikrát. 18. ročník Úštěckého adventu, po 18. nám tady slítají anděle z nebes, mezi nás prosté návštěvníky, tak se mu těšíme. Se přiznám, že jsem před lety viděl letět dřevěného anděla v Benátkách, ne na Lizeru, ale v Benátkách v Itálii, a tak jsem si řekl, když mohl mít v Benátkách v Itálii dřevěného anděla, proč by nemohl být v Úštěku živý anděle, a protože kostel je pěkný, velký, náměstí taky, tak rovnou tři anděle. První anděl, který letěl, byla má dcera, musím říct. No. Za to ještě teď zpětně děkuji a po její kamarádky, spolužačky a tak. No. Je to taková součást už tradice a máme tady třeba, že už lítá starší sestra, nebo mladší sestra, teda starší andělky, tak se to tady už tak předává, takže je to tady takové rodinné zlato tady v Úštěku, čili tady úštěcké andělky. Andělem se sice nemůžete stát ze dne na den, ale o to déle si to pak užíváte. Ona lítala moje sestra a já jsem vlastně chtěla po ní, tak jsem to chtěla zkusit. A tak nějak mě to začalo bavit, takže jsem začala lítat už od 6 let. No, asi jsem se bála, už jsem si na to zvykla, takže už je to v pohodě. Jsou to hezký pocity, protože když vidím ty lidi všechny dole, jak se na nás koukají a jak vlastně můžeme rozdávat tu radost, tak to je takový hezký. Sváteční náladu po celý den udržoval také bohatý kulturní program, který obstarali například děti z místní školy a školky, podřibský žestový kvintet a keltské balady. Nechyběly ani pohádky a výtvarné dílničky pro děti a živá zvířátka. Na památku si lidé mohli z úštěcké šatlavy odnést speciální andělskou minci nebo třeba jedno z vánočních přáníček od andílků na chůdách. Děti z 5. třídy základní školy na Valech v Litoměřicích přišly potěšit nemocné obyvatele hospice svatého Štěpána. V předvánoční čase recitovali básně a zpívali koledy. Zpíváme tady básničky.
teda recitujeme. Třeba Vánoce nebo na dopis ledě. Ježíškovi. Dopis Ježíškovi. Miloš Kratochvíl. Školní prospěch, žádná sláva a průšvihy je mine. Ale co? Přijde čas Vánoc, Ježíšek vše promine. Napsal jsem mu dlouhé psaní, jako bych byl vzorný žák. Na mé dárky místo saní by musel mít nákladák. Když nadešel štědrý večer a zvoneček zacinkal, řítil jsem se do pokoje, holý smrček v koutě stál. Místo bonbonů a ozdob splihle visel na stromku list papíru s třemi slovy, polepši se holomku. Kromě krátkého kulturního programu přinesli školáci do hospicu také finanční obnos ve výši 1000 korun, kterým v rámci akce Rozsvěťme hvězdu pro hospic podpoří nákup léků. Peníze byly získány prodejem výrobků dětí na litoměřických vánočních trzích. 11. prosinec byl na základní škole Ladova v Litoměřicích věnován vánočním trhům, na kterých školáci prezentovali své výrobky. Příprava byla pečlivá a každá třída se chtěla předvést a bylo opravdu na co se dívat a z čeho vybírat. Andílci, věnce, svícny, stojánky, ozdobičky, keramika, to vše a mnoho dalšího bylo nejen k vidění, ale i k prodeji. Počasí ovšem tentokrát jindy venkovní tradiční akce nepřálo a déšť zahnal prodejní stánky netradičně do pavilonu prvního stupně a na chodbu. Kdo měl chuť, mohl zpívat s dětským sborem koledy, kdo se raději zahřál něčím horkým, měl také příležitost. Vánočního trhu se zúčastnili žáci, učitelé i rodiče. Ti mohli také podpořit finanční částkou hospic svatého Štěpána při jeho akci Rozsvitme hvězdu pro hospic. V pátek 21. prosince se již po 10. rozsvítí Ústí nad Labem. Akci Rozsvěťme Ústí nad Labem zaměřenou na pomoc handicapovaným dětem, kterým putuje 100% výtěžku, pořádá nadační fond Upřímné srdce. Od 16.30 hodin si můžete na Lidickém náměstí zakoupit lampiony štěstí, které se budou hromadně vypouštět v 18 hodin. Akci doprovodí kulturní program, v rámci kterého vystoupí například Sabina a Dalibor Slepčíkovi. Přemýšlíte o originálním dárku pro své blízké? Co takhle darovat jedinečný kulturní zážitek? Do Ústí nad Labem míří v příštím roce hvězdy tuzemského popu. Dalibor Janda se svojí skupinou Prototyp a hostem Jiřinou Anou Jandovou se svými největšími hity v Domě kultury v Ústí nad Labem 21. března 2019 od 19 hodin. Tři týdny poté 11. dubna rovněž od 19 hodin vystoupí v Domě kultury po několika letech pro změnu první dáma českého soulu Marie Rotrová. Za doprovodu Big Bandu Dalibora Kapra se zazní její největší hity Lásko vůníš deštěm, Ten vůz už jel, Skořápky ořechů a další. Vstupenky na oba koncerty k dostání v síti Ticketstream, více informací u pořádající agentury superkoncerty.cz. Bída Afriky není ani osud, ani náhoda. Bída Afriky je způsobena lidmi. Guinea Bissau leží ve východní Africe a s dětskou úmrtností 24,8% vede smutný Guinea Bissau leží v jižní Africe a s dětskou Guinea Bissau leží v Africe a vede rekord. Počkejte, víte co? Obratíme směr.